Krásný den, vítám tě u dnešní lekce Pilates, která bude zaměřená na posílení hlubokých vnitřních svalů a vytvarování postavy. Projedeme si celé tělo a zaměříme se hezky i na tvarování zadečku a posílení hlubokých vnitřních svalů. Já tady mám s sebou balónek, takže jestli máš doma balónek, vezmi si ho. Jestli nemáš, nevadí, dá se cvičit i bez toho, ale s ním to bude trošičku lepší a trošičku těžší. Tak a můžeme jít na to. Pojď na 4. Tak, než začneme, srovnáme si. Dej si zápěstí na úroveň ramen, to stejný kolena na úroveň boku. A pojď nádech a výdech. Krásně se prodýcháme. Pojď nádech a výdech. Přidáme k tomu i prohýbání páteře. Pojď s nádechem se vyhrb a s výdechem protáhni a podívej se nahoru. Nádech a výdech. Pojď naposledy. Tak. Než úplně začneme, tak se hezky soustředíme na bříško. Zpevníme si střed. Pojď hezky přitlač pupík k páteři a zpevni ten kór. Ještě pojď prodýchat. Pojď nádech a výdech. Paráda. Pojď do střechy a proťapkej si nožky. Tlačíme patu k podložce a druhou nohu Tak, prošlapej hezky. Otlač se hezky od rukou a pojď na 4. Tak, dáme si teďkon, aby jsme se rozehřáli, tak si dáme Pilates Flow. Půjdeme vlastně 2 cviky. Půjdeme, já ukážu teďkon, půjdu vlastně ze střechy, natáhnu nožku nahoru a s pokrčenou nožkou půjdu s výdechem k hrudníku, tady hezky zatnu bříško. Až budu u hrudníku, tak se trošku zpátky vrátím a půjdu, nožku si položím a zvednu nahoru druhou a tady zase půjdu s výdechem. Pokrčím kolínko a jdu k loktu s výdechem a nazpátek. A půjdeme zpátky do té střechy, jo? A budeme to takhle opakovat. Takže jdeme na to. Pojď do střechy, natáhni jednu nožku a s výdechem pojď k hrudníku, zpevni hezky, polož nožku, napni druhou a s výdechem koleno k hrudníku, k loktu a zpátky. A zase do střechy a opakujeme. Každý ve svém tempíčku, ale nikam nepospíchám. Dáme si pár opakování, potom půjdeme na druhou stranu. Tak. Hezky dýchej u toho, soustřeď, ať máš zpevněný bříško. Tak, jdu do střechy. Nožka nahoru s výdechem k hrudníku, položím a jde druhá nožka. Paráda. Pojď naposledy. Paráda. Tak, vydýchej a půjdeme to stejný, druhá strana. Takže než začneme, hezky vydýchej a zpevni zase bříško. A jdeme na to. Pojď do střechy a natáhni druhou nožku. Pojď k hrudníku. Polož. Druhá nožka, koleno k hrudníku a zpátky a opakujeme.
Pojď ještě 2krát. Naposledy. Paráda. Pojď na chviličku do pozice dítěte. Já myslím, že jsme trošku zahřátý. Tak, sedni si. Pojď jenom prokroužíme si zápěstí. Teď ještě zůstaneme chviličku na zápěstí. Pojď jenom prokroužit na jednu stranu a na druhou. Tak, paráda. Teďkon zase půjdeme. Cvik. Pojď zpátky na 4. Natáhni pravou nožku. Nezapomeň hezky zatni zadeček a zpevni bříško. A tady taky půjdeme takový kombíčko. Dej si ruce trošičku víc od sebe. Já je mám na úrovni podložky. Na okraji. Tak a půjdu. Teďkom půjdeme jenom noha, půjdeme zakopávat. Půjdeš za patu druhý nohy, nahoru, pokrčíš v koleni, natáhneš. A jak to natáhneš? Tak půjdeme do dámského kliku s nataženou jednou nohou. Kdo nedá klik, tak stačí jenom takhle lehce dolů a potom zpátky. Jo, takže jdeme na to, začneme od začátku. Jdeme první nožka, zakopnu, natáhnu zpátky, pokrčím v koleni, natáhnu a jdu do kliku. Klik a zpátky a opakujeme. To stejný jedna strana. Pojedeme pár opakování, pak vystřídáme. Dej pozor, ať nejsme prohnutý v zádech. Jo, mám hezky zpevněný bříško. Tak, zakopnu, jdu nazpátek, pokrčím, natáhnu a klik. A jdeme. Zakopnu, natáhnu, pokrčím, zpátky a klik. Pojď naposledy, zakopnu, natáhnu, pokrčím, natáhnu a klik. Paráda. Tak, vystřídáme. Pojď druhá nožka, rovnou, bez pauzy, natáhni a pojď zakopni, zpátky, pokrčím, natáhnu a jdu do kliku. A zpátky. Zakopnu, zpátky, pokrčím, natáhnu a klik. Jdem 2krát. Tak, pojď na chviličku pozici dítěte. Prodýchej. Pojď hezky nádech, výdech. A ještě pojď nádech. Naposledy. Paráda. Půjdeme zpátky na 4 a teďkon, jestli máš balonek, tak si vezmi balonek a dáme si zakopávání s balónkem. Tak, jdu na 4, vyber si jednu nožku, kterou začneš. Hezky zpevni, hezky zadeček. A pojď kroužky ven. Pak vystřídáme, půjdeme dovnitř kroužky. Krásně zpevni zadek. Snažím se, aby se mi hejbala jenom ta jedna nožka, aby zbytek těla držel. Tak, pojď kroužky dovnitř.
Tak, změníme, nepolevujeme. Půjdeme teďkon s pokrčenou nožkou. Půjdu vlastně takhle k druhé noze a zpátky. K druhé nožce a zpátky. K noze a zpět. K noze a zpět. Tak, ještě dvakrát. A 2. Zůstaň nahoře. A držíme. Pojď 10krát hmyt a vystřídáme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Paráda. Tak, pojď hezky prodýchat. Pojď do pozice dítěte. Hezky se vydýchej a vystřídáme, pojďme druhou nožku. Tak, pojď nahoru. Dám si teda balonek do druhé nožky a jdeme rovnou. Pojď nahoru a jdeme kruhy. Na jednu stranu, pak zase vystřídáme. Tak, pojď kruhy na druhou stranu. Tak a půjdeme k nožce nahoru. K nožce nahoru. Pak po tady tom si dáme pauzičku a pak vystřídáme pozice. Nahoru. K nožce a nahoru. Pořádně zatni ten zadek. Nepolevuj. Tak zůstaň nahoře a jdeme 10krát hmytání. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvolni. Tak, já si myslím, že si zasloužíme pauzičku na napití. Dáme si krátkou pauzu a za chviličku budeme zpátky. Zatím mi klidně můžeš dát koment, jak se ti zatím lekce líbí. Můžeme pokračovat. Lehneme si teďko na záda. Tak, nezačneme poděsky. Přilep si záda na podložku a zpevníme to bříško. Přitlač pupík k páteři. Poděsky nádech a výdech. Ještě tak nádech a výdech. Tak. A půjdeme teďkon, vezmi si balónek, jestli máš, a dej si ho mezi kolínka. Tak. A půjdeme. Pojď, natáhni ruce. Beru zpět. Dej si ruce, spoj si ruce za hlavou. A půjdeme, hezky se nadechneme. A s výdechem půjdeme hlava nahoru a kolínka k sobě. Hezky nádech. A s výdechem k sobě. Krásně zpevni to břicho. Tak, pojď. 4,
3, 2, 1. Hlava mi zůstane nahoře, kolínka taky. A teď půjdeme jenom nohama dolů, nahoru, ale hlava pořád zůstává. Dolů, nahoru. Dotknou se mi vlastně prsty na nohou, jenom podložky a do zpátky. Krásně se soustředíme, ať máme fakt jako zpevněný to břicho. Pozor, nejsme prohnutý v zádech. Snažím se mít nalepený záda na podložce a hezky dýchej. A výdech. Tak, pojď ještě. 3, 2, 1, uvolni. Vezmi balónek na chviličku do rukou a prodýchej. Pojď nádech, výdech. Tak, dej si balónek teď mezi chodidla. Ruce si dej podél podložky, hlavu si položíme. Pořád mám přilepený záda na podložce. A půjdu, dej si nožky do vzduchu a pojď jenom natáhni a zpátky. Natáhni a zpátky. Pokud máš problém s tím hezky mít zatnutý to bříško, tak pojď zase hlavou nahoru, klidně si ji chytni a natáhni a k sobě. Natáhni a k sobě. Pojď naposledy. A teď půjdeme. Natáhni nohy a pojď jenom takhle smíčkem přendavat. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvolni. Pojď hezky nádech, výdech. Paráda. Dej si ruce podél podložky a balónek mám pořád mezi chodidlama. Jo, pořád ho vlastně držím. Dám si nožky dolů, roztáhnu trošku nohy, kolínka od sebe a teď půjdeme mosty. Budeme zvedat do mostu. Jo, takže nohy, chodidla mám u sebe. Pokud nemáš balónek, tak normálně spojíš chodidla, ale já držím balónek a jdu hezky zvedat zadek nahoru a dolů. Jak jdu dolů, tak ho neuvolním, jenom se lehce zastavím nad podložkou a jdu zpátky nahoru a pořádně zpevněný zadek. Teď půjdeme sérii, nebudeme vůbec polevovat, jo, ten zadeček. A opakujeme. Pojď, přidáme i ručky. Pojď, natáhni si ruce a zadek, když jde nahoru, tak do ruce za zadečkem a zpátky. Pořádně drž i ten balónek, zatnutý zadek, hezky se soustřeď. Pořádně zatni. Tak, pojď ještě. Tak, zůstaneme nahoře a pojď hmytání. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a držíme. Klasika, pořádně drž. Zatni teď pořádně ten zadek, vůbec nepolevuj. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvolni a rovnou pokračujeme. Vezme si balónek, dej si ho mezi kolínka. Tak a jdeme rovnou nahoru. Pojď hezky. Zadeček nahoru a dolů. Nahoru, tady až budeš nahoře, tak si dáme. Dojdeme nahoru, zmáčkneme balónek a jdu dolů a zpátky nahoru. Zmáčknu balónek, dolů, nahoru. Zmáčknu balónek, dolů, nahoru a jedem. Pořád mám ten zadek zatnutý, vůbec nepolevujeme. Nechci nikoho vidět, jak polevuje.
Ještě pojď, pořádně zmáčkni. Jo, a ten zadek mám fakt jako pořádně zatnutý. Jenom teda samozřejmě dejme pozor, ať nemáme prohnutý záda. Ať nás od toho nebolí záda. Tak, jdu nahoru, zmáčknu, dolů. Nahoru, zmáčknu a dolů. Pojď ještě 2krát. Potom zůstaneme nahoře a pojď 10krát zmáčkneme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a pojď hmyty. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1 držíme nahoře a zmáčkni a držíme a zmačkáme. Celou dobu mačkej. Pojď 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a pojď ještě hmyty. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvolni, dej na chviličku balonek pryč. Tak a protáhneme se. Pojď, prohejbej si. Vždycky si vezmeme jedno kolínko, druhou nohu natáhnu a vystřídám. Tady na chviličku můžeme uvolnit bříško. Tady to dáme jenom o protažení. Tak. Paráda. Dáme si ještě bříško. Pojď, jestli máš balonek, tak si ho vezmi zpátky a půjdeme. Já budu mít pokrčený nožky s tím, že jednu nožku vlastně natáhnu a půjdeme rolovat balónkem po té nožce a potom pomalinku roluju zpátky. Jo, a když jdu vlastně ruka k noze k sobě, tak jdu s výdechem. A nádech zpátky, když jdu na podložku. Tak, pojď rovnou druhá nožka. Bez pauzy. A dolů. Tak, dáme si ještě balonek mezi kolínka. Tak, prodýchej. Tak, pojď hezky. Nožky nahoru, balonek stlačujeme a půjdeme. Vlastně půjdeme cvik. Kdy půjdu? Ukážu, já nějak se neumím vyjadřovat dneska. Jo, půjdu vlastně, když půjdu s kolínkama dolů, tak ruce mi půjdou za a potom k sobě. A s výdechem k sobě. Tři, 2, 1. Paráda. Tak, vezmeme balonek, dáme si ho pod paty a půjdeme jenom kombíčko tady pod patama a potom už budeme skoro končit. Potom půjdeme jenom ještě na 4. Tak a pojď. Zvedám zadek, jo? Mám zvednutý paty. Kdo nemá balonek, tak nadzvedne paty a jdeme. Bridges.
Tak, pojď nahoru, dolů. Jenom tady dám pozor, ať se mi tolik nerozjíždí kolena od sebe. Jenom zvedej. Pokud ty nožky ujíždí, tak se dej trošku blíž k sobě, jakoby pod zadeček. Tak, zůstaneme nahoře a půjdeme. Kolena k sobě, od sebe. Normálka, dolů, nahoru. K sobě, od sebe, normální, dolů, nahoru. A jdeme. Tak, zůstaň nahoře a pojď jenom hmyty. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Paráda. Uvolni. A jdeme se přesunout. Jdu si lehnout na bříško teďkon. Lehneme si na bříško. Tak. A půjdeme. Dej si rukama si chytnu hlavu a půjdu hrudníkem, pojď trošku nahoru a půjdu se vytáčet. Půjdu na jednu stranu, zpátky a na druhou. Hezky u toho dýchej. Pojď naposledy. Tak, na chviličku vydechni. Pojď se prodýchat. Tak a změníme. Pojďte se hrudník trošku nahoru. A půjdu. Natáhnu ruce před sebe. K sobě, lopatky k sobě. A protáhnu do zádu. Zpátky a dopředu. Prsa mám pořád nadzvednutý nad podložkou. Nebo se o to aspoň snažím. Dozadu. Zpátky, dopředu, k sobě, dozadu. A jdeme. Tak, pojď ještě. 3, 2, 1. Paráda. Tak, pojď přes klik nahoru, na kolínka. Jdeme na chviličku do pozice dítěte. Potom si dáme jenom závěrečný. No ani to není úplně plank, něco takového. A potom končíme, takže už jsme skoro na konci. Už jenom taková třešnička na dortu. Takže naber sílu. Pojď hezky prodýchej. Chci to slyšet až ten nádech. A všechno vydechni. Paráda. Tak, jestli máš balonek, tak si ho ještě připrav. A vezmi si ho, dej si ho mezi kolínka. Jestli nemáš, tak vlastně to jako nevadí. Já se to bez balonku. Půjdu na 4 a půjdem. Opřu se o prsty na nohou, takže jdu jakoby na špičky. A půjdeme. Teď budu mít nožky, kolena, budu mít pořád nadzvednutý nad podložkou. Vůbec si na tu podložku nebudu pokládat, takže lehce nadzvedni, zpevni bříško
A pojď 10krát jenom hmyt dolů. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zůstaň nahoře a pojď 10krát hmyt k balónku k sobě. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Natáhnu nožky a jdu do plenku. A držíme chviličku. 10, 9, 8, 7, vydrž to. 4, 3, 2, 1. Pojď nahoru a dáme si to znova. Takže nožky jdou dopředu a jdu 10krát hmyt dolů. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pojď hmyt k sobě. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Natáhneme, jdeme dolů na lokty a držíme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Nepolevujeme, jdeme naposledy, ale už zkrácený. Jdeme 5krát. Pojď. 5, 4, 3, 2, 1. K sobě. 5, 4, 3, 2, 1. Natáhni a pojď dolů. A jdeme 5, 4, 3, 2, 1. Tak, paráda. Musím zatleskat. Taký kombíčko nakonec. Já si myslím, že jsme moc šikovní a můžeme si ji protáhnout. Takže to je takhle nahoru a dopředu si dáme jednu nožku, zvedneme kolínko a prohmytáme. Tak, dej si ručky dolů a ještě prohmytej. Tak, dám ruku nahoru a chviličku vydržíme. Podívej se nahoru za rukou a chviličku vydržíme. Já musím říct, že se teda klepu. Tak, pojď zpátky. Položím kolínko a zakloním se. Hezky prodýchej. Tak a vystřídáme nožky. Dám dopředu druhou nožku a prohmytám. Pojď. Ručky dolů. Položím kolínko. Ne, nepokládám, beru zpět. Podívám se za rukou nahoru a chviličku vydržíme. Tak, jdu zpátky, teď položím kolínko a zakloním se. Nádech, výdech. Tak. Jdeme do tureckého sedu. Tak, natáhni se dopředu. Kam tě to pustí? Jo, snaž se pořádně protlačit dopředu a dolů. Jenom teda pozor, ať máme pořád zadek přilepený na podložce. Tak, pojď nahoru a dáme si kroužky ramenama. Pojď dozadu a dopředu. Tak, jdeme takhle. A druhá. Jelikož jsme byli dost na zápěstí, tak ještě pojď pokroužit. Paráda. Chytneme si hlavu a lehonce přitlačíme. Tak, pojď druhá strana. A lehonce přitlačíme.
Tak. Pojď, zavřeme oči a pojď nádech a výdech. Pojď ještě jednou nádech a výdech. Naposledy nádech a hluboký výdech. Tak a to je pro dnešní lekci všechno. Já ti moc krát děkuji, že se mnou cvičíš a těším se na tebe příště. Měj se hezky, ahoj! Pokud chceš pravidelné lekce, tak budu ráda, když se přidáš ke mně na Hero Hero. Několikrát do týdne tam přidávám nové lekce, najdeš tam týdenní cvičební plány, zdraví recepty, jídelníčky, moje rady a zkušenosti ohledně zdravého životního stylu. Budu ráda, když mě takhle podpoříš a budeme se navzájem motivovat. Odkaz najdeš v popisku videa, těším se na tebe, ahoj!